Ahoj děti, podíváme se na stranu 2, je nadepsaná rovina prostor. My už jsme se o rovině a prostoru bavili ve výukových videích pro třetí ročník a čtvrtý ročník a nyní v tomto videu určeném pro pátý ročník si vaše znalosti pouze připomeneme. Tak se podíváme na první žlutý rámeček. Rovina, rovinné útvary rovinu si můžeme představit jako neomezenou rovnou plochu, která leží v prostoru. Může v něm být různě orientována, útvary v rovině můžeme popsat pomocí dvou rozměrů 2D. Takže si to můžeme, tu rovinu, představit jako neomezeně rovnou plochu. Takže pro představu jako neomezeně velkou plochu stolu, která leží v prostoru a může být různě orientovaná. Takže tady leží přímo před námi, tady je našikmo od nás, no a tady leží jako deska stolu. Co tady máme ještě popsat pomocí dvou rozměrů? rozměr A, rozměr B, šířka, výška. Ano, i když ten papír nebo desku stolu natočíme šikmo od nás, tak stále můžeme popsat pomocí dvou rozměrů. No a desku stolu, která leží před námi, opět můžeme popsat pomocí dvou rozměrů. Roviné útvary jsou částí jedné roviny. Mezi rovinné útvary patří například bod, přímka, Čtverec, obdelní kruh, křivá čára. Zde si můžete prohlédnout, jak tyto rovinné útvary leží v rovině. Podíváme se dál. Na druhý žlutý rámeček je nadepsaný prostor, prostorové útvary. K popisu prostorových útvarů potřebujeme znát tři rozměry, 3D prostorové útvary nejsou částí jen jedné roviny. Takže tři rozměry. Jeden rozměr, druhý rozměr, to by byla, to by byla jenom rovina, ale když k tomu přidáme ještě ten třetí rozměr, tak už je to prostor. Tady máme krychli, kvádr, tady máme jehlán a tady je válec, ale co to je kolem toho? Mezi prostorové útvary patří geometrická tělesa, například koule, jehlán, kvádr, krychle, válec. Nebo různé prostorové křivky, například křivka ve tvaru pružiny. Aha, tak tohle to co je tady kolem toho válce, tak to je také prostorový útvar, kterému tady říkáme křivka ve tvaru pružiny. Tak, pojďme si naše znalosti prověřit do cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá. Tak, přímka je částí jedné roviny. Ano. Pružina je rovinný útvar. Ne, to jsme si říkali na tom druhém žlutém rámečku, že to je prostorový útvar. Tak, geometrická tělesa jsou prostorové útvary. Ano, v prostoru 3D tělesa. Mhm jedna stěna krychle je rovinný útvar. Ano, jedna stěna je popsaná pouze dvěma rozměry, to je rovina, takže to je rovinný útvar. Bod je rovinný útvar, ano, leží v rovině. Rovina je částí prostoru, ano, protože tu rovinu můžeme různě orientovat, takže ty roviny jsou částí prostoru. Kružnice není rovinný útvar, tak to není pravda. Ona je rovinný útvar, leží v té rovině. Kruh je rovinný útvar, to také je pravda, tam to nebylo. Válec je rovinný útvar, tak to ne. Válec má tři rozměry. Takže tohle není pravda a trojuhelník je geometrické těleso. Tak to taky není pravda. Tohle, kdyby bylo přehozené, tak by to byla pravda. Tak, podíváme se na řešení. Mhm. Máme to správně. Takže, co jsme si zopakovali? Zopakovali jsme si základní informace o rovině a prostoru.